Dobrý den, vážení diváci. Jsme po utkání 23. kola Fortuna národní ligy, kdy do Varnsdorfu zavítal Baník Sokolov. Utkání skončilo 2-2 a já už jsem si k mikrofonu pozval golmana našeho týmu Radka Porcala. Radku, ahoj. Ahoj, čau. Radku, v prvním poločase to mohlo být 4-0 pro Sokolov, zachránil jsi tam obrovský šance. Na druhou stranu dali jsme pak dva góly, ve finále to skončilo 2-2, velký emoce, co k tomu povíš? Tak máš pravdu, že první půle byla z naší strany hodně špatná, že tam soupeř měl nějaký šance a poločas byla v kabině docela bouřka, což nám si myslím pomohlo, bylo to vidět hlavně v druhé půli. Ale pak takový ty jiný vlivy my už bohužel neovlivníme a je to velká ostuda, si myslím. Ostuda myslíš českýho fotbalu nebo vůbec? No to asi přebere každý jako sám, protože tady to je, já jsem chtěl moje odejít ze hřiště, protože tady to jsem ještě nezažil. Tady to bylo moc. My jsme to samozřejmě viděli, zeptám se trošku, odlehčím ještě ten rozhovor, zeptám se na Olomouc, 3-2. Jak to tam vypadalo, Radku? No tam jsme podali si myslím sympatický výkon, jako bojovali jsme, soupeř ukázal svoji kvalitu, jako jednoznačně patří do první ligy a tam akorát z naší strany byla vidět ta krásná bojovnost, kterou ty předešlý zápasy jsme neměli. No. Dobře, Radku, já ti moc krát děkuju. Ahoj.